Na zahradě by rozhodně neměly chybět trvalky. Dodají přes celé vegetační období, tedy od jara do podzima, barvu. Které kvetou teď v květnu? Ukážu vám některé. Například pryšec. Ten má moc ráda, když se podíváte, tak on udělá takovouhle zářivou kouli žlutých květů. Opět je velmi nenáročný, v podstatě se spokojí s jakoukoliv půdou, miluje sucho. Takže pokud máte sucho a málo zaléváte, hodí se do skalky nebo do záhonu, kde prostě je nedostatek vody. A také je to rostlina, která se snadno vysemení. Takže bez problémů se vám rozšíří po celé skalce. Orlíček, to je tak nádherná trvalka, která mi tak trochu připomíná louku a hlavně zahrádku našich babiček. Možná si vzpomínáte, já si myslím, že dříve byly součástí každé zahrady. Orlíček je opět velmi nenáročnou trvalkou, bez problémů se vysemeňuje, takže je schopný se postupně rozlézt téměř po celé zahradě, ale ta barva květů je naprosto kouzelná. I ten tvar květů je jedinečný. Orlíčky můžete mít bílé, růžové, šlechtitelé vyšlechtili nejrůznější odrůdy, které jsou různobarevné. Takže orlíček třeba v kombinaci s travami vypadá naprosto fantasticky. Zkuste ji na svůj zahradě.